Dobrý den všem sběratelům hokejových karet. Já vás vítám u toho docela zajímavého videa. To je to video, kde losujeme týmy versus pozice v random group breaku leden 2018. Jak jsem avizoval na našem Facebooku, začínáme losovat přesně ve 20.00. Dneska je úterý 6 takže tady si ukážeme, jak budeme losovat. Máme tady připravených abecedně seřazených všech 30 týmů NHL. Tady ještě schovaný Winnipeg dole, to tam vidíte. Teď ho tam to, to úplně nevidíte. Tady jsou pozice, všech 30 pozic, ty tam vidíte líp. A to potom na tom, na tom randomizeru bude vidět dobře. Tady máme připravený kostky, hodíme si dneska kostkama, aby jsme věděli, kolikrát zamíchat, aby to nebylo vždycky třikrát, tak jak to bylo vždy, ale rozhodnou z kostky Tady budou pozice, týmy, pardon, tady budou pozice. Pak si to dáme hezky vedle Fexelu, vedle sebe. Uvidíme, kdo, kdo, co měl. Takže já tady kopíruju týmy. Kouknu, jestli máme všechny, máme. Takže do randomizéru číslo jedna dávám týmy. Vlastně po tom prvním uvidíme, že jich je tam všech 30. Stejně tak tady dělám pozice, kopíruju a dáme do randomizéru druhého pozice. A podívám se jedna až 30. Tak, teď už si hodíme teda koskama, aby jsme věděli, kolikrát budeme nosovat. Tak, budeme nosovat jenom dvakrát. kosky rozhodly. Tady je to dice roller, je to na randomu. Můžete, vy, můžete vyzkoušet, kdo jste to nikdy nepoužíval. Tak, tak zamícháme dvakrát, nás nic dělat. Rozhodly kosky za nás, tak jedem. Takže, jednou týmy, vidíte, že jich je všech 30, už tam mají číslo. Tak po druhý. UF randomized this last two times. To znamená, že jsme zamíchali dvakrát. A to sami uděláme s pozicemi. Jednou. Dvakrát. Tak, máme hotovo. Takže já tady beru týmy, tak jak se nám nalosovali. si je tady do toho sloupečku vedle. To už vidíte líp. Proč tady máme? Proč to tam nechalo Montreal? <laughs> jsem rád, že to ne, nevynechalo. Dobrý, já jsem tam měl myš, jsem salek, ale vynechalo nám to tam jedničku Arizonu, nevím, proč mám to označený. Vidíte, že, vidíte, že jsem docela rád, že to máme v přímém přenosu, že to vidíte, ale já to tam teda pro jistotu načtu znova. Já teda dneska nejsem na svém notebooku, ten mi nějak vypověděl službu, přestože je docela nový a dneska to vypadá, že se pro mě IT proti mě IT technologie trošku spikly. Tak, tady si vedle toho dáme pozice. Vidíte, že to má 1, 1, a 30, 30. Tak pojďme si je rychle představit. Arizona, nebo respektive pozice číslo 18 získala Arizonu, 14 má Boston, 15 Vancouver, 4 Edmonton, tam to bude asi lákavý, stejně jako 25 Detroit, 12 Buffalo taky není vůbec špatný v tomhle groupbreaku, 27. Dallas, 22. Pittsburgh, 9. Winnipeg, 13. Colorado, 24. Toronto, 7. Rangers, tam je to taky hodně silný kolem sebe, 1. má Minnesota, 21. New Jersey, pozice číslo 17 získává Montreal Canadiens, 2. National Predators, 6. St. Louis Blues, 19. Washington, 16. Calgary, 5. Los Angeles, 29. San Jose, 8. Islanders, 3. Lightning Tampa Bay, 28. Columbus, 30. Anaheim, 10. Chicago, 11. Florida Panthers, Ottawa Senators má, tu získala pozice číslo 20, 26. má Carolinu a úplně poslední pozice není vůbec špatná, je to 23. a ta získala Philadelphia Flyers. Já myslím, že to tam vidíte velmi dobře všechno. To je zlosování teď už vše a my už si za chviličku pustíme do samotného rozbalování.